Mezi těma barakama. To možné. A já jsem se ptal, Kde jsem? k Vítku, jak se dostanu. No. A víte, co on mi řekl? No. Vidíte tam tu kopuli? Jo. Jak mi řekl kopuli na učilištu, už mi nemusel nic mluvit. No. Už jsem věděl, která uhodila, jenom já jsem ji jako neviděl. No. Než on mi řekl. Jo, tak kopuli, jo, a naproti je jako Vítek Newton. Tak já jsem přišel za hodinu nebo za hodinu a půl. Ten už tě nechal hledat. To víte, že jsem jim neříkal, že jsem jako zabloudil, protože co by se takhle řekli. 10 roku jsem bydlel na Vítku. Jo. V Hrabůvce. A já jsem tam jako zabludil. A to bylo to samé jak Hroba, jak se ten otík, co vzpomínal, jo, jak se ke Kotasu nastěhovali. Ona šla, jak je hruška včil za školkou, za Venuši. Jo, tam. Jo? No. Tenkrát se to jako potraviny jakýsi. No. Ona šla pro toho říkal, prosím, 2, 3 hodiny, robí nikde. Ona to zabloudila. No, tak to vzpomínají tu GPS. Se zejde v Hrabůvce. A myšel jsem na to. Dobre, nehaj tak. A nehaj, tak. To se sejde, taká GPS. Dobre, končím. Dobrá, GPS. Opatruj se, čau. Ja. Kocur, ty jsem. Jak nebudu, vem si ty prachy zpátky laskavě, jak nebudu být, tak nakupí. To víš, že jo? Míšo, vypni to, prosím. No počkejte, ještě nic jste mi nedali. No tak nic nedostal, tak. No. Nic jste mi nedali, já ten už vyhrožuje. Že koupím. Mám ti to dát do tašky radši? Ne. A já to neumím dát do tašky, nebo co? Ne, já myslím do... Když já mám tašku. Má tašku, no. no. Dobře, no, tak promiň. No, tam Moštěnko zaplat. Tak na papírek jsem to dal, jako na... Vypni to už, Nehaj tak, ještě budeš rád, že to je nahráno. Nahaj tak. No, já to budu takový hlupý starý pitky. Všichni se budou na to dívat. Podívejte se, Budeme to puštět jako pro obveselení. Dívejte se, že to chodí za vola. Který jako se ztratí v Hrabůvce, kde bydlí. Vypni to. Dobre, vypínam. Naschle.